Během posledních měsíců schánilo město Hradec Králové do historické budovy bývalé knihovny nového nájemce, který by kromě využívání prostor zajistil i jejich zvelebení. Na základě doporučení Komise pro majetek a rozvoj bydlení schválila Rada města nového nájemce, biskupské gymnázium, církevní základní školu, mateřskou školu a základní uměleckou školu Hradec Králové. Využívat by ji nájemce měl především k mimoškolním aktivitám a zájmovým činnostem. Jsme rádi, že po dlouhých letech se našel nový zájemce o prostory městské knihovny, který nám umožní nyní mít klid na strategické rozhodování ohledně této budovy, která je zlatem města Hradce Králové. Dům v Tomkově ulici poblíž Velkého náměstí, zdobený výraznými neobarokními prvky, byl postaven začátkem 20. století. Během více než 100 let zde byl umístěn záložní úvěrní ústav, později také průmyslová banka, berní úřad a v letech 1939 až 2013 v ní působila městská knihovna. Město poté uvažovalo o využití pro spolkový dům. Od roku 2017 do současnosti bylo spodní patro zapůjčeno pro konání bohoslužeb.